Dospělost neznamená, že by člověk už dospěl. Znamená to, že jsem odpovědný za svůj život, odpovědnost, responsibility, response, ability, odpovědi schopnost. Člověk odpovídá Bohu za svůj život. V 23. kapitole svatého Matouše je jeden pozoruhodný text, který jistě není zcela jednoduchý na výklad. Ježíš tady říká ve dvou řádcích: nikomu na zemi nedávejte jméno otec, jenom jeden je váš otec a ten je v nebi. Ani si nedávejte říkat učitel, jenom jeden je váš učitel, Kristus. Tak prvoplánově si člověk řekne, no tak dobře, pokud nemám používat termín otec a učitel, tak jak mám ve škole říkat tomu člověku, který mě učí násobilku nebo rostlinopis? Když se potom vrátím ze školy domů, tak jak mám nazývat toho člověka, který je mým biologickým otcem? Tady se evidentně přece nejedná jenom o to, že se musím jako křesťan vystříhat těchto dvou slov, asi arbitrárně vybraných. Existuje mnoho výkladů tohoto textu, já se podržím jednoho, jungiánského. Židé říkají, že každé místo story má mít až 70 různých výkladů. A tady tenhle výklad říká, víš člověče, až jednou umřeš, až jednou umřeme my všichni, tak se budu odpovídat Bohu za trajektorii svého života. A nepomůže mě, že řeknu, ale přece takhle mě kázali moji rodiče, no já jsem poslechl. Takhle mě kázali moji učitelé, tak já jsem byl poslušný. Takhle mě kázali moji církevní představitelé, já jsem poslechl. Takhle mě kázali moji političtí vůdci a já jsem poslechl taky. A věřím, že Bůh každému člověku řekne ne. Ty jsi odpovědný za svůj život. Ty sám. A ten jungiánský slíbený výklad říká, ano, tak člověk v dospělosti, možná těsně po svátosti běžmování, najednou chápe, že učitelé člověče už ti řekli všechno, co ví o světě. Nechali tě jít. A od této chvíle už budeš sám a budeš mít jenom jednoho učitele, Boha. I rodiče už ti řekli všechno, co o světě ví, nechali tě jít. I faráři už ti řekli všechno, co o světě a o Bohu ví, a nechali tě jít. A najednou člověk už nemá jiného otce než toho, který je v nebi, a jiného učitele než Boha samotného, než Ježíše Krista. Představuji si svátost zbiřmování, že na posledním stromě je namalována poslední turistická značka, konec dětství, a člověk najednou pokračuje dál a je si velmi vědomý toho, že on sám je odpovědný za svůj život. No a tak páni farářové, my to děláme s velkou radostí a já to dělám taky, že člověk bouchá do kazatelny a hlásá lidem desatero. A tak ten mladý člověk si řekne, tak prostě tohle nechci tady toto. Tak co kdybychom zkusmo všechna přikázání desatera takhle shodili ze stolu a teď si teda řekli, jak teda mám vlastně žít. Kdybychom měli vymyslet etický kodex pro obyvatele Prahy nebo Brna nebo Ostravy nebo nějakého takového města nebo pro Evropu, co bychom vymysleli? Jaké přikázání desatera bychom tam dali? A Židé, kteří mají historky na všechno, tak k tomuto mají krásný příběh, který možná znáte, příběh, který se opakuje v mnoha a mnoha mutacích, což je vždycky známkou dobrého příběhu, že takhle koluje. A ta moje verze, kterou zde mám, je od Elího Wiesla z jeho krásné knížky Svět chasídů, portréty a legendy. Ejcik Jekel je chudý Žid, který žije někde v Krakově a jedné noci má sen. V tom snu mu hlas říká, běž směrem na západ, uvidíš tam město, ve městě poteče řeka, přes řeku bude most, kopej u paty toho mostu a tam nalezneš poklad. Ejcik Jekel se ráno probudí a říká si, no tak sen je sen, nebudu na to dbát. Druhou noc ale přichází stejný sen, hlas o poznání nervóznější říká, i hned se zbal, běž na západ, město, řeka, most, kopej, nalezneš poklad. Ejcik Jekel už je ráno viditelně nervózní a říká si, no tak
zůstanu radši tady, přece jenom sen je sen. Třetí noc, hlas už zlobně mu říká, ty jsi ještě tady, okamžitě se vydej na cestu a běž. Ejcik se ráno probudí a říká si, no tak co, jsem chudý, práci nemám, co můžu ztratit? Zbalí se, vyrazí směrem na západ, objeví Prahu, Vltavu, Karlův most, všechno jako ve snu. Jenomže po mostě chodí stráž a hlídá i místo, kde je zakopaný poklad u paty mostu. Ejcik, jak je prostoduchý, tak chodí sem a tam, neví, co má dělat, co si má počít, tak stráž ho zatkne a Ejcik ve své prostomyslnosti řekne celý příběh. A ten důstojník, který ho vyslýchá, tak si dá do velikého smíchu a říká, ty jsi opravdu jako nejhloupější žid, jakého jsem kdy viděl, protože já ti řeknu, co se stalo mně. Měl jsem sen a hlas mi říká, běž na východ, je tam město, ve kterém je taková chudá pastouška, tam je pec a po tou pecí kopej a nalezneš poklad. Jenomže já vím, že sny nic neznamenají. Druhou noc jsem měl ovšem stejný sen a hlas mi říkal totéž, jenomže já jsem racionální člověk, já jsem intelektuál, tak já přece nebudu věřit snům. Třetí noc jsem měl tentýž sen, hlas už byl velmi zlobný, ale já jsem zůstal zde. Proč taky bych šel? Vždyť polovina Židů v Krakově se jmenuje druhým jménem Jekel a prvním jménem Ejcik. Kde bych to hledal? Ejcika propustili, ten na nic nečeká a utíká do svého města, do Krakova, jde do své pastoušky, kope pod pecí, nalezne poklad, zbohatne, postaví synagogu, zaopatří svoje děti a zůstává stále zbožným Židem, i když už není chudý Žid. No tak je to krásný příběh, ale co si z toho vzít? Tak zase jedna z možných variant výkladu tohoto příběhu je právě ta, že člověk, když je mladý, no tak odvrhne všechny ty přikázání a podobně. A najednou pochopí, že desatero, že to není něco omezujícího, ale to jsou mantinely, které člověku ukážou směr, kterým se má dát. A žalmista to říká krásně. Říká, Hospodinovy výroky jsou pravdivé i spravedlivé, dražší jsou nad zlato, nad hojnost ryzího zlata, sladší jsou nad med, nad šťávu z plástů. Tak člověk by normálně neřekl třeba o ústavě České republiky, že je dražší nad med, nad šťávu z plástů, a ten žalmista to takto řekne o Hospodinových přikázáních, protože pochopí, že to jsou pravidla hry, která mě umožňují, abych hrál šťastný život. Že to mám ve svém srdci. Ale najednou to vnímám úplně jinak, protože najednou člověk pochopí, že to na mě nekřičí tam kazatelé z kazatelny nebo učitelé náboženství, ale že to jaksi mám v sobě. Musím pochopit, že poklad je skrytý doma. Že poklad mám ve svém srdci. Ale k tomuto člověk musí dospět. Tony de Mello, indický jezuita, na to má jiný krásný příběh, říká, víte, křesťanství to je tak, jako když se člověk chce naučit matematice a protože je tak trošku líný, tak si nalistuje v té učebnici vzadu řešení těch příkladů. A Tony de Mello k tomu dodává, ironie je, že ta řešení jsou správná. No ale jde o to, nejenom to, abych napsal správné řešení na kus papíru, ale abych si to vyzkoušel svým životem, abych se naučil matematice. Takže k modernímu evropskému člověku rabín Jonathan Sachs říká s určitou ironií, no tak je to asi tak stejně, jako když si koupím pračku a protože jsem intelektuál, tak si nečtu návod. No tak s ní třesu, kopu do toho, teď nevím, kam mám dát to prádlo, elektřinu, vodu, odpady, ten prací prášek a když jsem v naprostém zoufalství, no tak si teda ten návod přečtu a správně to zapojím a ono to začne prát. A podobné situaci je moderní evropský člověk, říká Jonathan Sachs, říká taky, tak mám ten život a on se ne a ne povést, tak s tím třesu, kopu do toho a podobně a když jsem už naprosto zoufalý, no tak si teda přečtu to desatero. Jo? Tedy nikomu nedávejte jméno otec, nikomu nedávejte jméno učitel, naučte se počítat příklady sami a člověk musí dozrát k tomu, aby pochopil,
že to desatero není na mě kladeno někde zvnějšku, ale že to jsou pravidla hry proto, abych tu hru jménem život si zahrál šťastně. No, dospělost tedy znamená to, že pořád kráčíme dál. Znamená to, že člověk je odpovědný za svůj život. Ne učitelé, ne rodiče, ne náboženští vůdci, ne političtí vůdci. Na soudu budeš člověče s Bohem sám a sám se budeš odpovídat za svůj život.